Vítejte u dalšího dílu Icewind Dale. Dneska budu hrát sám a dojdeme do města. Prodáme věci, co jsme nakoupili a připravíme se na další questování zase ve skupině. Tady jsou dokonce popisky, to v té originální verzi nebylo. Naštěstí jsou tady vyčištění podlahy od pastí, takže můžu bez problémů dojít až východu. No, minule jsme úspěšně porazili démona, našli jsme Hearthstone Gem, takže doufám, že nám tenhle ten artefakt pomůže k vypátrání zla, které sužuje Kaldahar. Taky jsme zachránili pěknou řádku vesničanů. A zabití démona není nikdy špatná věc. Tadyhle na té mapě jsme trošku zanedbali tuhletu skupinu, jak tady byla zavřená. Tak se tam ještě mrkneme. Že to ještě jsou a neodešli. Někdo tady furt je. A ten plamený meč, to by bylo špatný, by nám ho dál, no. Zkusíme s ním promluvit. Takže jsme přišli zpátky. Je, když mě ne, tak to byla chyba. No to je jedno, jsme se prospali. Aspoň máme víc kouzel. Jak jste se sem dostali? Zajali je během cestování nebo co? Takovou karavanou. Mě by zajímalo, jestli by nešlo je okrást. Budeme utíkat. Nemá nic, co by stálo za ukradení, to je smůla. Tedy jsme si nacvičili hloupení, tak bychom to měli využívat častěji. Jsme úplně zdraví. Skoro. Mám určitě spoustu identifikací, který budeme využívat na ty magické věci, které jsme se sbírali minule. Takže tohle na té mapě už asi nic nového není. Můžeme rovnou vyrazit přímo k východu. No, zajímavá věc, jsem koukal, že nejlepší obranu z celé skupiny má tady mák. Všichni ostatní mají horší čísla. Tady jsme ještě udělali chybu s tímhle brněním. Tohle brnění by si měla vzít i naše zlodějka, až bude poblíž. Protože to může nosit i zlodějka. Pravděpodobně bez toho, aby přišla o zlodějské schopnosti. Se na to ještě podíváme. Ale vypadá to tak, že to tak je, protože je to brnění plus 2 a má... Našli jsme past. No to už je jedno. Hlavně jsme do ní nešlápli. Takže zkusíme se mrknout na to brnění. Když ho tady odebereme, dáme ho zlodějce. Bude moc stále loupit. Nemůže, tak to je špatný. No, tak zase zpátky. Měl by to nějaký dobrý kožený brnění. Ale tohle... Snad nějaký budou mít ve městě. Takže pokračujeme. Zase na další patro zpátky, je to tady pěkně klidný, poté co jsme to vyčistili. Běžíme, běžíme. Pojďte. S těma úzkýma pěšinama mají trochu problémy.
tady zaráží jedna věc, že jak nám ten kovář říkal, že mu unesli syna, že jsme na něj nikdy nenarazili mezi těma zajatcema. Mám dojem, že v originále jsem na něj někde narazil. Někde tady jako docela ze začátku. Tady ještě uděláme krátkou oblídku, jestli se tady někde neskrývá za nějakým kamenem. Mám dojem, že postává někde tady. Mě to není vidět. No. Možná ho snědli. No, tady je nějaký dítě. Že by to byl jeden z nich. No, to je on. Žije, myše, kovář, ne? Takže myše, ten, to dítě, no. Staráme se o monstra. Jo, už je to čistý, můžeš odejít. Tak běž. Dobrý, to jsme zvládli. Co si ostatní děcka? Ty chtějí domů, to je v pořádku. Běžte domů, když chcete jít domů. Co tenhle vstá? No taky chce domů. Doufám, že odešel, no. Poznáme, jestli bude ve vesnici nebo ne. To tady psalo. Jo. Mám ho zkontrolovat, až budem v Kaldaháru, jestli bezpečně dorazil. Takže kolikátý patro, kolik nám ještě zbývá. Co to je vesničaní, vy jste jaký měli odejít? Jejejej. Jo. Máme těžký mluvit. No. Proč tady postáváte, když jsme vás osvobodili? No, někde jdeme. To už je poslední patro, ne? Tohle je to. Jo. Takže rovnou východu můžeme zamířit. Docela jsme tady pozbírali slušný počet levelů a slušný počet magických zbraní. Zvláštně těší všechny ty zbraně, které přidávají jeden útok navíc. Dokonce máme jeden meč, který přidává útok navíc, bohužel je to bastard meč. S tím nikdo z nás neumí, ale trpaslice by možná mohla zainvestovat výhledově jeden bod do bastard meče. Takže směr Kaldahar. Ojojoj, jakmile na chvíli odejdeme, tak hned to tady někdo přepadne. Vystřílíme trochu šípů a podobných věcí. Tahle by mohla střílet normální šípy. Tak poslice, věž, a vás tu je. No, se taky uzdravil. Je dva stříhajce. Mám se nastavit ty skripty, to to odsejpá. Něco by stalo zase brání, ne? No, pomohli jsme ti, tak můžeš jít. Tak, první co uděláme je, že si identifikujeme předměty. Tohle prodáme výhledově. Díka plus jedna, to je taky plevá. Tohle je pro barda, žádnýho barda nemáme, bohužel. Tak já identifikuju tohle. Docela pěkný. Pěkný lektvar. Ale zase tak užitečný taky není, takže ho asi prodáme.
Pak tu máme štít a halapartnu. Pěkný štít, skoro že nikdo z nás nepoužívá štíty. Plus 3 brnění. Já si ho necháme a při nějakých těžkých soubojích. Halapartna plus 2. Šance na uspání propíchnutého protivníka. Ne moc velká. Hůl. Karty. Díka. Jako zná tu díku někdo? Hůl. No, pěkný, pěkná hůl plus 3. Která má ještě k tomu náboje. Ohnivej šíp. Na docela vysoký úrovni. Nebo můžeme povolat ty monstra. To byl opravdu pěkný štít. Teda pěkná hůl. Borde, jak ten už jeden máme, mám ten dojem. Ne, to je jiný. Chaos. Ještě máme něco k identifikaci. Ještě mám tuhle kudlu. Kudla plus 2 a otravuje. To možná by stálo za to si ji nechat. Ale ostatní věci budeme prodat. Pekováři. Pak nás cestou nikdo nepřepadne. Vlastně nás někdo přepadne. Jedem. To je nějaký šéf tohle. Ne, že by to pomohlo. Další. Jedem. Co zastavili? To ztratili z dohledu, tak mysleli, že zmizel nebo co? No. Meče nemají moc dobrý. Že tady nemají v tom městě žádný stráže. Kdyby jsme nepřišli, tak tady snad všechny pobijou. Tak jedem, jedem. Ještě tohle. Tak, kovář. Ale no, už dorazil. S ním promluvíme. Máš něco novýho, co bychom si měli od tebe koupit? Asi ne, co? Co je tohle? To je nějaký obušek. Plus 4. Ale zase tak dobrý není, máme lepší věci. Máš nějakou dobrou sekeru? Ten dvouruční, bohužel, ta věc. Konstituce plus 1 je pěkná, ale co se dá dělat? Prak proti gigantům. Možná nějaký brnění. Plátový plus 1. To se stálo za nákup. No nic, nejdřív promluvíme tady. Všem. Dal nám nějaký klíč, tady k jedný z těch beden, že jo. Akorát, že ho neunesem, to je problém. Ach jo, ach ty lektvary. S tím má je problém. Si ještě možná chvíli necháme, někdy to použijeme, ať je sranda. Tohle je magický. Já do toho dávám diamanty, jo. To jsem neudělal moc dobře. Tohle si ještě chvíli necháme. Takže za první, co je v té bedně. Kladivo. A kolik mám kouzel? Nemám žádný. Na přátelství, tak to je jedno.
Prodáme mu to za tuhle cenu, stejně máme ukrutně moc peněz, ne? No, nemáme zas tak moc. Tak, dobře. Znamená, že si musíme prospat nejdřív, ale nějaký plevy bychom mohli prodat ještě předtím. Ježišmarja, normální řemdich. To jsme se mohli museli nosit. Plank 75. No, to prodáme, to je pleva. Díka plus jedna, to se taky nevyplatí. Zbylé věci jsou pěkně drahé, takže je prodáme, až se prospíme. Takže až zachvíjeme. Takže projdeme město. Vyčistíme ho od těch monster, který je tady přepadli. Pak se zajdeme prospat. Ještě předtím, ale zkusíme. Tady je jedno monstrum, dvě dokonce. Ještě nevědeme. Ještě předtím děláme ovšem jednu věc. Tady u hlavního druida. Nebo taky ne. Díky Sylvánovi, že jste vrátili. Zlo se prochází Kaldahárem. Orci se procházejí ulice města. Zabíjejí nám obyvatelstvo. Musím vás požádat. Našli jste zdroj zla v dračím oku? Možná. Tak, výborně, díky, že jste zničili mojeho prostého nepřítele. Nemohl bych to naplánovat lépe. Cože? Co ti myslíš? Vy jste nevědomými pěšáky ve mnohem větší hře. Zachránili jste město od zničení, ale bylo to na nic. Za pár měsíců Kaldahár zmrzne a nic s tím nemůžeš dělat. Tak to seš ty. Určitě ti to Dux Money vysvětlila. Ona a já jsme bojovali po staletí, ale teď už Vendetta skončila. Arundel krvácí nahoře. A teď já můžu začít budovat svoje síly v tomhle světě bez strachu. Takže a kdo vlastně jsi? Jsem jen jednoduchý kněz, který šíří zvěst o trpění všem ostatním. Brzo se naučíš, co říká naše víra. Já bych se začít modlit rovnou, kdyby byl za to zač. Měj se. No, to je špatný teda, tohleto. To je špatný. Takže nahoře je Arundel, jo. No, je tu, chudák. Konečně jsem myslel, že to déle vydržím. Poslední mého života už opustilo mé tělo. Nebudu součástí rovnováhy. Arundel, co se stalo? Nějaký člověk, ale ne člověk. Nosil mojí kůži jako plášť a tvář jako masku. Přišel náhle v noci, klepnul mě. Samo příroda se od něj odkláněla. I síla velkého dubu, která mě posilovala, mi nepomohla ho zastavit. Jednou se mě dotknul. Cítil jsem, měl jsem krev na rukou a můj život začínal odcházet pryč. Arundele, počkej, možná ti budeme schopni pomoct.
Ne. Only the hope you would return has kept Jenom my body naděje, alive. Že se vrátíte, čas držela moje tělo naživo. Musí vzít Heartstone Gem do elfí pevnosti utržený ruky. Kde to je a proč? Utržená ruka je vězení Larela, jednoho z posledních elfích archmagů. Měl by být schopný použít Heartstone Gem, pokud ještě žije. A já jsem o utržené ruce nikdy nevěděl, kde to můžu najít. Je to na jihu. Příroda tě povede. Dost mé síly stačí na to, abych to mohl zařídit. A tak musím jít. Sloužit rovnováze. Já se sluč rovnováze. Slanu Kaldahar od zla. No jo, no. Tak se mě, Arundele. Pomstíme tě. No jo, no, je po něm. Co po něm zůstalo? Kavůl. Co se nadělat? To je nepříjemná zpráva. Takže Heartstone Gem jsme získali, ale je nám na nic. Tak navštívíme tady vetečníka ještě. Co ty jsme ti tak prodali, vetešníku? No, víme, že tady máte orky, jsme se o něho postarali. Tak, co nám prodáš, nebo co ti prodáme my? Prodáme ti všechny diamanty. Nejsou moc drahý, aspoň budeme mít trochu místa. Emeraldy jsou něco dražší, no. No, to je jedno, prodáme. 2500, slušný. Pak bychom ti mohli prodat tu knihu. Jenom za 18. Kdybychom tak byli Bard, tak bychom mohli použít tuhletu knihu. Ale to se dá dělat, prodáme ji. Dál ti můžeme prodat nějaký žurnál. Prodáme ti trochu tohle. Tohle. Ten prokletý opasek si vem. Klíč. Ještě bychom tady měli mít nějaký diamanty. Jo. Prsten. Spousta kamenů, no takhle máme teda. Perlovina, dělník krát dvě. Marín, prokletej prsten. No, to by u tebe mohlo být všechno. Další zastávka je mák. Respektive další zastávka je hospoda, protože se potřebujeme prospat. Pojďte na hospody. No, takže bohužel jsme záhadu nevyřešili, pořád nevíme, jaký zlo zužuje Kaldahar a musíme se vydat k elfům. Což nás vůbec netěší, sice sebou máme jednu elfku, ta by mohla vyjednat nějaký dobrý podmínky s elfama, ale zase sebou máme trpaslici a to je určitě naštve. Jo. Takže. Stačí nám za jedna. Tak, no, děláme identifikaci. Kladivo proti golemům, dobrý, jinak nic moc, asi zase prodáme zpátky Conlanovi. Sice umí trefit všechny nepřátelé, který vyžadují
magické zbraně, ale co z toho? Máme kouzla. Tohle to je hůl, která je dobrá pro druidy, bohužel. Fighter, druid, ani druid nemáme sebou. Pro plus jedna, no to je prd. Prodáme i tenhle asi. No, hodíme. Takže další zastávka je mák. Pokud vás obchodování nebaví, můžete rovnou přeskočit k dalšímu dílu. Protože v dalším díle se vydáme za těma elfama. Tady v tom díle budeme ještě obchodovat, připravovat se na cestu. Tak běžíme. A i proto se vyplatilo mít zrychlení. Tak, tady máme goblina. Teď uděláme jednu věc, která se nám buď povede, nebo nepovede. Takže okrademe tady šedýho mága. To se nám povedlo, ale jak se krade doopravdy? Něco jsme ukradli, ale je to to, co jsme doopravdy chtěli. Kolik má mák ještě kouzel? No. Ještě máme dost kouzel, takže za prvý identifikujeme ten ukradený prsten. No. Tak budeme mít trošku místa v inventáři. Ukradený prsten. A je to prsten volný akce. To znamená, že ten, kdo ho má na sobě, je imunní proti všemu, co by omezovalo jeho pohyb. Proti zpomalení, zrychlení nebo pavučinám na zemi a tak dále. Nebo sádlu. Ne, proti zrychlení imunní není, takže na zrychlení je to dobrý. Takže to dáme. Dáme to tady zatím orkovi. Mrkneme se, co má Arundel dobrý na prodeji, když už teďko nemá prsten. Tak, co máš na prodeji? Houzla, ty bohužel nepotřebujeme. Pak je tu nějaký amulet. Charisma, no to se umí to zakouzlit přátelství, ale to umíme i bez něj. Tak to nepotřebujeme. Tady nějaký opasek. Otvírání zámku plus 10% a nacházení pastí plus 5. No, nevyzní úplně špatně. A pak je tady útržek nějakého pláště. Tady dává odolnost proti fyzickým zraněním mimo tupých úderů. Takže já myslím, že se to vyplatí koupit tyhle věci. A prodat. Takže já zakouzlím tady jedno přátelství. Tak. Kupujeme. Takže za prvý koupíme ty dvě věci. No, tady máš něco. To se změnilo teďko? No, to je nějaká helma pro ty, pro zloděje. Má nějaký náboje, no, ale ty to zajímavý nejsou. Co tenhle ten? Tak to vypadá opravdu pěkně. To permanentní blur, nemůžou to používat zlý charaktery, ani neutrální. Jenom dobrý charaktery to můžou použít. A kdo je tady dobrý? Já jsem dobrý. Ta paslice je dobrá, 12 000 to stojí, máme na to, koupíme to.
A to znamená, že taky bychom měli něco prodat. Prodáme i tyhle ty nálokytníky. Prodáme i ty karty. Potřebujeme peníze teďko. Protože to jsme utratili hodně. Prodáme i ty druhé karty. Robu nekupuje. To je divný. Máme tady něco ještě na prodej. Není tady něco, co bych chtěl. Tam nic není. Ještě nějaký kouzlo, že bychom mohli prodat. Vampír, který nebudeme potřebovat. Zmatení by se mohlo někdy hodit, ale prodáme ho. I tohle prodáme. Na to nebudu mít nikdy náladu to dávat. Ale jsou to pěkný kouzla. 4200 a má to. Takže, co měl ještě pěknýho, co bychom mohli koupit. Tahle ta zlodějská. To brnění plus 2 se vyplatí asi koupit. Ty náboje používat nejspíš nebudeme. Máme 10 tisíc, máme. Může to použít zloděj? Může. Kupujeme to. Tady nějaký prsten. Ale ten má jenom náboje. Hůlku, to jsme mu prodali snad my. Další hůlka. Já už nemáme místo v inventáři. Aha. Hůlky kouzla, hůlky kouzla. Koupíme teda ten opasek. Zlepšuje to zlodějské schopnosti, jinak nic, tak to asi nekoupíme. Koupíme tenhle ten útržek toho pláště. Aha, já jsem to vybral, takže to nemůžeme koupit najednou. A takhle to je. Proto to bylo zakázané. My jsme na ten celkově na to neměli. Takže útržek pláště za 3 000. Je taky pro trpaslici. Dobrý, a to bychom měli všechno, o co chceme od mága. Takže trpaslice si pěkně polepšila, ale ona má už nějaký opasek. Tak ten dá někomu jinému, že tenhle ten broník bude asi lepší. Blur znamená brnění plus 3 a proti kouzlům obrana plus 1. Opasek může dát orkovi, který díky tomu bude mít lepší všechno. Akorát brnění ne. Když možná, že by to bylo lepší dát tady střelkyni. Ta taky dostane na hlavu něco. Zlodějskou kápi. Jo, to je rozhodně lepší. Meč. Ten už je docela zastaralý meč, jak seš na tom se schopnostma. A tím si ho asi necháš. Co jsme ještě získali za věci? Tady máme už dlouho tohle tu helmu. Takže tu dostane. Co se to stalo? Proč umřel? Co se to stalo? Skin umřel. Tak to nechápu, co, proč se to stalo. Zkusíme zajít do chrámu, třeba ho počkat. Nemůžeme ho popadnout. Proč umřel? Tady jsou všechny jeho věci. Zkusíme do chrámu, tohle to je nějaký divný, jsme mu nasadili helmu a on umřel.
by to bylo tím, že měl tak nízký charisma, že se mu dostalo do záporných hodnot. Umřel na ošklivost nejspíš. No to se dá dělat, no, jen do chrámu. Dáme tu helmu někomu jinému, kdo zvládne tu příšernost na sobě nosit. Klušem, klušem. Nemusíme, doufám, přinést jeho tělo. Kolik nás to bude stát? Ty poskytuješ chrámové služby? Zde 2200, no, nádhera. Tak to nás stálo teda. To nás stálo. Asi opravdu je to tu. Tak teď musíme sebrat ty jeho předměty, které jsme tam nechali. To je smůla, to je smůla. Helmu si bude muset vzít na sebe někdo jiný, nebo respektive to brnění si na sebe vezme někdo jiný. Brnění si vezme někdo jiný a helmu mu dáme, no. Kudy jde? To byla začátečnická chyba. Kdo mohl tušit, že když se mu dostane charisma na nula, takže umře. No teď už víte, co nedělat, že je nebezpečný mít nízký charisma. Samozřejmě se někde zapomněl, jde jako poslední. Tak čekáme, čekáme. Ta paslice je rozmazaná, aspoň nikdo nepozná. Už má třikrát za den obranný postoj. No, takže to brnění tvoje. Asi na sebe nevemeš. Minus 1 charisma, 2 charisma. Vemeš si tu helmu, doufám, že znova neumřeš. Neumřel. Tohle to je ten rychlej, to je, ne, dobrý. Asi rukavice. Kouzla. Co to měl v ruce? To je standardní na prodej. To je dobrý, ale taky na prodej. Taky prodáme. Měl si to standardní brnění. To je na prodej. Tenhle meč. Ten si necháme. Tenhle si měl v ruce. Možná, že bychom mohli dát do ruky ještě tohle. Mračování, ale spíš ne. No, takže to bylo ostudný. Ale můžeme jet dál prodávat. Nakonec jsme to zvládli, stálo nás to 2200. Takže závěrečná zastávka je u kováře. Jsme, no, bude se taky vyléčit. Naštěstí by měl mít kouzla, ne? K dispozici má. Pro změnu jde první. Ještě jednou. Že by to moc pomohlo. Kovář. Takže teďka uděláme to, že si zakouzlíme poslední přátelství. A
prodáváme všechno, co můžeme. Prodáváme, prodáváme. Prodáváme, tohle určitě taky prodáme. To si ještě chvíli necháme, tohle prodáme. Ta hůl byla pěkná. Tu roubu, tohle to jsou dobré věci, ty se mohly v některých momentech hodit. 7 000 za tohle. Tohle prodáme, protože to, co máme v rukou, je rozhodně lepší. Prodáme. Helma. To je tohle. Plus 5% kritický zásah. A prokletí. Zajímavá katana. Myslím si ji necháme. Tohle prodáme, to tak dobrý není. Kůž nikdo z nás nepoužívá. Asi ani používat nebude. Taky prodáme, je to pěkná, ale prodáme ji. Dál můžeme prodat. Tohle je Bastard meč, který dává ledový zranění. Tohle to je dlouhý meč. Celá dobrý, no. Tuhle sekiru rozhodně můžeme prodat. Tenhle meč asi taky můžeme prodat. Krátký luk plus jedna. A máme 16 000. Můžeme si za to něco koupit. Co by stálo za nákup? To brnění, myslím, že bychom si mohli koupit jedno tady. Nebylo. Plátový brnění plus jedna. Kolik stojí? 5 600, nic lepšího asi tu nemají. Oštěp. Luk nějaký dobrý, kdyby měli. Černý luk. To je plus 3 až 4 luk. Máme lepší ten, který střílí víc, víckrát za kolo. Scimitar šťastný. To je docela pěkná věc. Ale nikdo z našich neumí scimitar. Tak si koupíme to brnění, to je jediný, co stojí za nákup, tenhle moment. Dobrý. Dáme to brnění. Tohle brnění dáme tady k elfce, ona si ho může třeba někdy vyměnit. Tohle to si dáme do vaku. Štít do vaku, nekromancerská roba do vaku. Taky do vaku. Kůň do vaku. Ještě jsme něco minule nakoupili, takže tady. No, sakra. Tohle to je, co to je za typ? To je amulet. Se vyplatí dát trpaslici, aby měla ještě větší odolnost proti fyzickým zraněním. Tohle házetý sekerka, kterou si nemůžeme vzít, protože používáme dvě zbraně. Tenhle meč dáme trpaslici. A ona se třeba časem naučí je to všechno používat. I když tyhle sekerky vypadají stejně, každá z nich je jiná. Obrana a tohle je plus jedna sekera. Myslím, že bude lepší dát tenhle ten meč, i když se s ním neumí. Protože jí to přidá útok. Jasně. Čtyři útoky se vyplatí s tou hlavní sekerou, která je plus dva, takže ještě prodáme tuhle jednu sekeru. A jsme připraveni vyrazit. Takže dojdeme k východu z města. Zde nemáme všechny kouzla odmatovaný, tenhle ten vypotřebuje léčení na sebe. A
a jsme připraveni vyrazit do elfí pevnosti. Podívat se, jak to tam bude. Já to doléčím mimo záznam. Takže se pro dnešek loučíme a příště zase vyrazíme do bitvy. Mějte se.